Naším dalším hostem je Tereza Zdavle. Tereza Zdavle, umělecké jméno, ale ano. Je to vlastně umělecké jméno fotografky, která je autodidakt, neboli, jak říkáme my, čechofilové samouk. Přesně. A proč to Zdavle? Žijete v Davli. Žiju v Kounicích u Českého Brodu, tak proto jsem Zdavle. Teď jsem se v tom malinko zamotal, ale promiňte, já jsem ještě malinko v tom Rolls Royce. Jo. V Kounicích u Českého Brodu ano. A proto Zdavle. Ano. Já jsem se narodila v Hořicích. Pod Krkonoší? Ano. A v občance mám Prahu. Tak to jste mě uklidnila. Tady se s dovolením jsem vám přinesla malý prezent. To jste velmi laskavá, to jste hodná. I s pohledem jsem vám přinesla ňadra. To jste taky hodná. Ano. Tady máte knížku. Pardon, prosím. Abych si to dal správně. Ano. A ono se to dá dát taky tak. Ano, ono to můžete. Prostě ňadra, jak je člověk. To jsou ňadra, to jsou na několik způsobů. Ano, ale a jak vy jste, já vím, že máte i výstavy a že jste zastoupená v různých galeriích, ale jak jste se k tomu dostala jako autodidakt, mě zaujalo. To je zajímavý, že dneska, když je taková konkurence. No, ale je to jako zajímavý, protože jako hodně lidí se mě na to ptá. Ano. Proč zrovna ženy, že? Máme tady fotografie, ale co byl ten koncept, nebo máte nějaký svoje fotografové, mi mají zásadně takhle, nebo onohle nearanžovaný fotografie, nebo podobně? Máte nějaký takový koncept svůj vlastně? Nemáte? Nemám. Já fotím jako nějak jako bez konceptu. Co mi jako někdy mě napadne jako taková stylizovaná fotka, pak spíš a dopracováváte pak ty fotky někde? Na softwaru a tak, jak je dneska zvykem? Ne, to je všechno film a negativ. To je prostě hotová zvětšení, s kým nic neupravuji. To je kdo tohle? To je Zuzanka. To je Zuzka? To je Zuzanka na pláži, ano. Aha. To je Zuzka jako na pláži? Ano, na pláži. Ale kde na pláži? Rosolina Mare. Rosolina Mare. Aha, já myslím, že to je v Davli, tak to není v Davli. To ne. Tohle... A to je v Kounicích. Po mně jedno, i kdo to je. Ale tohle je krásný. A víte, kde to je? Nevím. Za ním je Národní divadlo. Ne, kde je ona, jsem myslel. To je Sabina z Brna. To je Sabina z Brna. No. Prosím vás. A ji neznám? Já nevím, jestli ji znáte. Ty si pleteš s tou Sabinou před 30 lety, to byla jiná Sabina. Ale Národní divadlo, to je jediný, co jsem na tomhle poznal. Ano. A tak tohle je Sabina z Brna. Dobře, to můžeme dál, jestli tam máme ještě co? To je Lucie z Litvínova. Tohle je Lucka z Litvínova? Ano. A vy takhle nazýváte i ty fotografie? Nebo ne, je to jednodušší si to zapamatovat. No je to dobrý, a člověk rovnou ví víc informací. No, Lucka z Litvínova, no. Co bych ještě potřeboval vědět? No, aha, a jak třeba vy takovouhle fotografii, pardon, tohle? Já jsem zvědavý, odkud je hlavně. Tohle je z Prahy, děvče. A je to Zuzanka zase. Zuzka z Prahy. Ano. A Kapr je odkud? Asi z Třeboně. Ten je ze Smíchova. Ze Smíchova. Jak to víte, že ze Smíchova? No, protože jsem ho tam kupovala, když tam byl kdysi jeden obchodní dům. Takhle. Jste koupila Kapra na Focení. No tak, ale možná, že je z Třeboně. No původně byl z Třeboně, oni ho přivezli na Smíchov, tam byste ho vytáhla a tak je dopad. No, dobrý, máme ještě něco? To je Veronika v Kamzíku. V Kamzíku? V Kamzíku. Kamzík je podnik, bychom asi měli ano. říct. Ano, to je kavárna a galerie. Kavárna a galerie. A tohle? To je krásný, jde na pláži. Ano, to je Zuzanka opět v Rosolina Mare. To je zase ta Zuzka, co už jí známe z té první fotky. Akorát tady nemá hlavu, ale ona není potřeba. Není. A hádejte, co je tohleto? No, tohle je Zuzka v hadru. Ano. A kde? Já myslím, že to je Rosolina Mare. Přesně tak. Čili byste schopná vytvořit takovýhle rychlokvíz vlastně, když na to přijde. No ano. No ale tak teď, když vy jste takhle fotografka, tak vy se tím živíte? Také. Taky? Teďka se živím mateřskou. Ty jste na mateřský dovolený. Ano. Já jsem koukal, vy máte takový trošku zvláštní vztah k mužům, že jo? Vy třeba... Jo, to já nevím. Nevím, no taky jako, co jsem si tak o vás přečet, třeba fotbal, že vás nějak jako... No to nebe zvadnej fotbal, no. Já mám manžela rozhodčího. Jo? No a to je jako doma, to jsou hovory, jako já o voze, ty o koze. Jak to? No protože tak jako já to vůbec jako nechápu, ten sport jako. Já vůbec jako obecně nechápu sport a je mi jako... Jako sport jako takovej? Ano, mě jako odporný sport. To jste mi trošku blízká. Ne, že by mě byl odporný, ale mě sport jako... vám ano, je odporný? Ano, a mně hlavně jako připadá, že to vůbec jako, jako že to poškozuje zdraví. Vy jste někde taky zmínila, že jste taková trošku, jaksi,
že máte v sobě nějaký jako element jakoby mužský, že jste ano. taková jako opravit něco no, a tak, jo? No, to mě baví. To vás baví? A jste no. na to šikovná? Jsem, si myslím, jako. Ale to... nemám zase fyzickou sílu. No tak to ženy mývají malinko menší než muži, teda většinou. No, ale já si přic... myslím, že jsem na tyto věci šikovnější než můj manžel. No, záleží, jak jste měla štěstí s manželem v tomhle případě, jo? No, a on je jako nešika? No není jako nešika, ale je šikovný na jiné věci. Aha, na co je šikovný? Na šití nebo on, na... Ne, on je šikovný na domácí práci. No, je to pravda, no. Jo. Ale nešije, ale on rád jako... Dneska šoli... už nešije skoro ne, nikdo. Ne, on rád šolichá kuchyňskou linku třeba. Jako vytíračku? No, to je úplně nadšený. Jako. A když dímá ten hadr a pak no, ještě takhle... No, ale pozor, jako... Ne, ale to, no, ale to je fakt jako, co je zajímavý, jako jo. Protože ono to bylo ve filmu s Julie Roberts, jako ona musela dávat rovně ty, no. ty utěrky. Tak u nás to je to samý. Jako ale kvůli němu teda? Ne, on jako to má tak jako v sobě, on mi třeba říká, prosím tě, pojď se podívat, jak si tam zase dala tu utěrku. Jo, a teďka i takhle. A jdete se podívat s ním? No jdu, mě a to žasnete oba, co to je tam. A on mi třeba jako, on mi tvrdí, že když tu utěrku jako nenarovnám, aby byla přesně stejně jako ta druhá, takže neuschne. No to chce to zkusit, hele. No já, a víte, co je hrozně jako zajímavý, no, no. že já prostě to tam takhle jako setřu a vezmu tu utěrku a takhle ji tam prostě jako položím. Ano. Jo? Ano. A ona stejně uschne jako. Já no. mám, hele, ale takovýhle mě... zmačkaniny mi uschly. No. Jak trout, pak se mě nemohl ani roztok. Vy tam bydlíte v domku, ne? Ano, my tam máme domeček. Tam máte domeček, no a jak je to tyhle ty práce, jako, jak to máte rozdělený? Hrabání no. nebo tyhle ty? Hrabu. Jste vy jste hrabož. Já jsem hrabka u nás. Jo. A jste trpělivá hrabka, jako? Jak kdy? Když mám na to čas, tak si ráda zahrabu. Jo. A jako cokoliv, trávu i listí, všechno hrabete, jako? Ano, a to je hrozně jako zajímavý zase na mé manželovi, že on třeba považuje, my se hádáme na podzim zásadně, jo? Na podzim, ano. Máme čili jako máte problém. Přes zimu zábavu? No, protože my tam máme jako sousedy a oni mají ořech, veliký strom. Ano. A on je, furt jim říká, ať ho uříznou, že z něj padá bordel. Ano. A já no to říkám, ze stromu padá a bordel já, a my no tomu ne, říkáme to, listí. Ano. A já mu chci právě jako vysvětlit, že to bordel není, že to je listí, že to není bordel, to ano. je prostě listí. A on ne, to je bordel. A on je takovýhle tomu, pořádku? No, takže my se kvůli tomu jako hádáme doma a ještě jako on to jako prostě nějak jako nepochopil, jak funguje. On to cpe prostě do popelnice místo na ten kompost, že? Jako to listí, co schrabe, no. tak dá do popelnice. No a to mě úplně jako vytočí, protože to jako mi připadá úplně příšerný, jako na vesnici. No to dávám. Chápu, že jo? A to máte třeba 15-17 popelnice, nebo kolik, no. jako? No a pak se diví, že se do té popelnice nevejde pořádný odpadek, že? Jo, to co máte, ten regulérní odpad, jako. Ano, ten regulérní, ten nevytříděný. No ale, a on je teda takovýhle, to vypadá, že on je úplně takový, jako neobvyklý na muži, jako... No je to jako zajímavý, já si myslím, že on jako patří spíš do té Prahy. Vy myslíte, že takovýhle jsou v Praze muži? Ano, on si myslí, já si myslím, že to je moc tady jako je poměrně zajímavý případ. Jo, ale co je zajímavý, že jako... že jako a má by... sukinku někdy nebo ne? Jako? Ne, ne, to ne, to ne, to ne, to zase až takhle ne, ale... No než jako i pečlivej a to... Nemá sukinku, ještě ne, nebo já o tom nevím, jako třeba i nosí, když nejsem doma, že? To je taky možný, člověk nikdy neví. No. Co on dělá, pan manžel? No on je fotbalový rozhodčí. Jako profesí. Mm-hmm. Čili on to odpíská, jde domů a tam... A tam šolichá. Lítá kolem té linky. No, no, no. A vy máte nějakou zvláštní linku, speciální? Ne, my máme úplně normální, ale on šolichá všude, když pak jdem na chalupu a u mojí maminky taky jako by rád šolichal. Jako vyloženě po kredenci si tak jako... No. Jako, že si to užije nějak? No, on furt tam jako houbičkou jezdí, jako a takhle. A už jste o tom někdy promluvila s ním? No říkala, my se kvůli tomu hádáme, protože já si nemyslím, že to je jako podstatný, to mít jako furt jako no, naklizí, no. No a kolik třeba času u toho stráví, u té houbičky? Ne, on si to jako vyčistí, tomu jako netrvá dlouho, no a pak je zase v klidu. A já třeba kolikrát jako uvařím, najím se, mám dvě malé děti a prostě nestíhám a prostě jako něco dělám nahoře na počítači a říkám, a taťka za chvilku přijde domů, rychle musím uklidit linku, aby nebyl nervózní. Jo, ono to má nějak psychický dopad. Já jsem pak už, já už jsem trošku jako postižena, ono to neví, jako jo, protože on ale... mi třeba volá, tak miláčku, už jedu jsem za 20 minut doma, tak já musím rychle sebrat a rychle umýt linku, aby byl spokojený. A počkejte, a vy ji umyjete, on přijede a malinko tam lupne očima na linku. No. A běda. Když je tam mák. No a to tam je často, protože můj syn ten miluje nudle s mákem, jako. Čili vy jste pořád... No nesmí mi, nevíte co, nesmí mi dělat přepadovky. No ne, ale vy jste pořád ve stresu kvůli lince teda ano. vlastně.
Čili to je takový váš oltář rodinný, ta linka. Ano. On si to vytírá, vy to taky vytíráte, aby když on přijede, to měl vytřený. Ano, aby byl doma klid. Aby byl doma. A když je tohle dobrý, jak je všechno dobrý? No nesmí být podzim, aby padal lisky. Čili podzim kvůli pitomýmu listí, druhý nebezpečí a jaro už je dobrý jako. No taky to není jako úplně. Není to. Co? Ale spíš takový to předjaří. Předjaří, jakože fouká vítr vám bordel někam, no, nebo? No ne, to máme, to se zase hádáme kvůli pneumatikám jako. Jo, zimní, kdy je budete měnit? Ano, protože on třeba jako rozhodne, hele, sleze sníh v půlce února, tak konec zimy, já jdu vyměnit jako pneumatiky. A já mu říkám, hele, to není konec zimy, to jenom roztál sníh a oteplilo se, ale on to zase jako přijde. A kolikrát jsme jako... Já už jsem teď vynervovaný, no a on řekne, já ti říkám, tohle je konec zimy. Ano. A vytáhne měrku a změří vzorek pneumatiky taky někdy? Ne, to ne, ale prostě... Čili se hádáte a kdo nakonec rozhodne? Já. Vy? No. Protože už jako několikrát se stalo, že on to jako vyměnil. Ach, jste lítali po sněhu v Davli, že? No. A já mu prostě říkám, vidíš, pamatuješ si před 3 lety? Jak nevyměňuj, jsem ti říkal... nevyměňuj. A on je nějak špatný s nervama, ne? Jak dlouho jste spolu? 10 let. No to je hodně. To už jako, on mi říkal ještě 2 roky a pak, že mě vymění. No. On to s váma bude jako nějaký jako pohár nebo něco? No, tak jako za mladší. Jo, takhle má poradce, když to... Tady pan kolega přepřehá každý 3 roky, nebo... Tereza Zavle! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.